1961 года в Советском Союзе выведен на орбиту вокруг Земли первый в мире космический корабль-спутник «Восток» с человеком на борту. Командование ВВС рекомендует первым для выполнения космического полета назначить старшего лейтенанта Гагарина Юрия Алексеевича. Разрешите, товарищи, мне заверить наше советское правительство, нашу коммунистическую партию и весь советский народ в том, что я с честью оправдаю доверенное мне задание, проложу первую дорогу в космос. А если на пути встретятся какие-либо трудности, то я преодолею их, как преодолевают коммунисты. Космонавтом товарищем Гагарином установлена и поддерживается двухсторонняя радиосвязь. Период выведения корабля-спутника «Восток» на орбиту космонавт товарищ Гагарин перенес удовлетворительно. И в настоящее время чувствует себя хорошо.
Hezké nedělní ráno, vážení posluchači a vážení diváci, vítám vás u oslavy Noci Jure Gagarina 2020. Mé jméno je Michal Václavík a jsem předsedou občanského sdružení Kosmoklub a společně se mnou je zde Jaroslav Kousal, bývalý předseda a stálý člen Kosmoklubu. Oba se tady budeme starat o program, který jsme pro vás na příštích několik desítek minut nachystali. Co to ale je Noc Jure Gagarina? Je to neformální mezinárodní oslava prvního pilotovaného kosmického letu, který se uskutečnil v roce 1961 a jehož jediným účastníkem byl právě Jurij Gagarin. Kosmoklub se této akce účastní od roku 2011, takže už je to letos desátý rok, kdy každoročně pořádáme nějakou akci poslední roky ve spolupráci s Pražským planetáriem. Bohužel situace v současné době neumožňuje pořádat společenské veřejné akce, takže program, který jsme původně měli v plánu s planetáriem udělat, musíme odložit, a to pravděpodobně na červenec letošního roku. Abyste ale nepřišli o Noc Jure Gagarina, tak jsme se přesunuli do virtuálního světa na YouTube a pokusíme se vám zprostředkovat alespoň některé informace o kosmonautice, které jste si ale vlastně sami vyžádali, protože reagujeme na vaše dotazy, které jste nám zasílali prostřednictvím formuláře či e-mailem. Na vybrané dotazy odpovíme pomocí krátkých prezentací, které jsme si připravili a budou vlastně tvořit program letošní Noci Jure Gagarina, kterou pořádá Kosmoklub. Ještě než začneme, si prosím všimněte, že v levém horním rohu, možná už jste si všimli, že v levém horním rohu obrazovky se spustila ze začátkem mého povídání časomíra odpočet, který začal přesně v čase 8 hodin a 7 minut středoevropského letního času, což je okamžik, kdy před 59 lety odstartovala kosmická loď Vostok 1 s Gagarinem na palubě. Takže můžete v průběhu našeho povídání sledovat, kolik už uběhlo kosmického letu Jure Gagarina a také, kde přibližně se kosmická loď nachází, když si potom promítnete tento čas na mapu, kterou si také v naší prezentaci ukážeme. No ale dost bylo povídání na úvod a přejdeme hned k první přednášce, která se týká ještě ne vašich dotazů, ale spíše malinkého úvodu o tom, kdo to vůbec byl Jurij Gagarin a jak stručně probíhal jeho kosmický let. Jurij Gagarin celým jménem, včetně otcestva Jurij Alexejevič Gagarin, se narodil 9. března roku 1936 v malé vesničce Klušino a už od počátku bylo celkem jasné, kudy bude ubíhat, aspoň z počátku jeho kariéra, protože ho to lákalo vždy k letadlům a cokoliv, co bylo spojeno s letectvím, ho fascinovalo, takže skákal padákem a podobně. A v roce 1957 úspěšně ukončil první Čkalovského vojenské letecké učiliště pilotů a hnedka následně byl přeložen jako vojenský letec, stíhací pilot k 769. stíhacímu leteckému pluku. Zpočátku létal na letounech jak 18 a později se přeškolil na moderní proudový stíhací letoun MiG-15. 7. března roku 1960 byl zařazen do výcviku oddílu kosmonautů jako tzv. Kosmonaut posluchač a o něco málo později, 16. března stejného roku, zahájil základní výcvik pro kosmonauta. Ten trval necelý rok a v průběhu 17. a 18. ledna roku 1961 probíhaly závěrečné zkoušky, po níž byl oficiálně zařazen do oddílu kosmonautů jako letec kosmonaut, čili měl za sebou ten základní kosmonautický výcvik. No a 8. dubna roku 1961 byl oficiálně jmenován pilotem kosmické lodi Vostok 1, čili toho prvního pilotovaného kosmického letu. Jeho náhradníkem byl volen German Titov. Historie tady je taková rozporuplná, vidíte, že i tak důležité datum má dvě varianty, některé zdroje uvádí 8. dubna, některé uvádí jako toto stěžení datum duben 10. Já jsem zvolil teda to 8. dubna, ale můžete najít i literaturu, která říká, že to bylo o dva dny později. To ale nemění nic na tom, že Jurij Gagarin byl jmenován a stal se prvním kosmonautem světa. K tomu startu došlo tedy 12. dubna, čili dnešního dne, ale před 59 lety, tedy roku 1961, z Baikonuru nosná raketa nesla označení Vostok K a byla to odvozenina té původní rakety R7, kterou zkonstruoval Sergej Koroljov. Kosmickou lodí byl tedy již zmíněný Vostok 1. Přesně datum startu vy už ho znáte, 6 hodin 7 minut světového času nebo o 2 hodiny více, 8 hodin a 7 minut středoevropského letního času. Ten let jako takový trval 108 minut
ale to se týkalo pouze kosmonauta. Ten návratový modul, jak vidíte, měl cestu kratší, protože návratový modul a kosmonaut, jak si ukážeme, přistávali každý zvlášť. Kosmonaut se v tomto případě katapultoval ve výšce 7 km a přistával na padáku samostatně, což je rozdíl oproti pozdějším kosmickým lodím, ale lodě Vostok všechny měly takto přistání koncipováno. Tím vlastně nebyla splněna jedna z podmínek kosmického letu, protože aby to bylo jaksi mezinárodně uznávané, musel kosmonaut od startu do přistání zůstat v jedné kosmické lodi, což tady se nestalo, a právě v té výšce 7 km ji opustil, takže tady byl takový malinký podvod, který vyšel najevo až později, ale to prvenství zůstalo Gagarinovi přisouzeno navždy. Také nebyl hotový celý oběh Země, jak vidíte i na mapě, to místo startu a přistání se neprotínají, takže i tady jaksi s přimořeným okem byla splněna podmínka jednoho obletu Země, ale ve skutečnosti k tomu úplně nedošlo, pár set kilometrů stále chybělo. Ale ani toto nakonec nevadilo k tomu, aby se Jurij Gagarin stal prvním kosmonautem světa. Už jsem zmínil, že kosmonauté z lodí Vostok se katapultovali. Tady vidíte na obrázku katapultovací křeslo, včetně teda skafandru. Bylo třeba zaujmout velmi striktní a stuhlou pozici, aby kosmonaut při katapultáži neutrpěl zranění při průletu velmi malým otvorem, který se pyrotechnicky otvíral v té návratové kabině, v té kulové části, kterou vidíte na obrázku vpravo. A tam vlastně vidíte, jak kosmická loď Vostok vypadala. Ta kulová část byla část, v které kosmonaut trávil veškerý čas, a dole je přístrojová sekce, v které byly motory a další systémy potřebné pro zajištění kosmického letu. No a samotné přistání tedy proběhlo na dvakrát nebo dvojitě. Kosmonaut přežil ten průlet atmosférou v návratové kabině, v návratovém modulu, ale právě ve výšce kolem 7 km se katapultoval a každá teda část, návratový modul na vlastním padáku a kosmonaut na vlastním padáku, přistáli nezávisle na sobě a také v trošku jiných místech. Proto tedy tady vidíte i rozdílné časy přistání, ale bere se ten čas přistání kosmonauta, proto ten let trval těch 108 minut, které už jsme si tady zmínili. Po prvním kosmickém letu a jediném kosmickém letu Gagarin nezahál. On už vlastně v roce 61 začal studovat Akademii vysokou školu, kterou dokončil v roce 68 a rozšířil ten svůj titul z letce kosmonauta na letce kosmonauta inženýra. A v roce 63 začal působit jako velitel oddílu kosmonautů a od prosince stejného roku jako zástupce velitele výcvikového střediska všech kosmonautů v Sovětském svazu. No ale už začal v září 65 pokukovat po dalším kosmickém letu, byl kandidát pro výcvik dvou lodí, současného letu dvou lodí, nových lodí Sojuz, které Sovětský svaz připravoval. Tam se neúčastnil tedy žádného letu a od září 66 také byl kandidátem pro přípravu letu k měsíci, což byl jeden z programů, který Sověti plánoval, ale také jim bohužel nevyšel. Život Gagarina byl bohužel ale krátký. 27. března roku 1968 při cvičném letu na stroji MiG-15 havaroval poblíž města nebo obce Kiržač a spolu se svým instruktorem zahynul. Bylo mu tedy pouhých 34 let, což je věk extrémně mladý, a zanechal po sobě jak teda manželku Valentinu Ivanovnu, tak i dcery Jelenu a Galinu. No ale navždy bude Jurij Gagarin prvním kosmonautem, který byl, kterého máme. To byl opravdu velmi stručný úvod do života Jurija Gagarina, protože na to nemáme ani čas, ani to jaksi není obsahem našeho povídání, takže proto odkazuji všechny zájemce o bližší informace, jak o životě Gagarina, tak i o aspektech kosmického letu, výcviku a dalších pikantností na tuto knihu. Toto je kniha od pana Pavla Toufara, našeho bývalého čestného člena. Bohužel Pavel Toufar již není mezi námi, takže můžete to vzít i jako vzpomínku na něj, když si tuto knihu přečtete nebo si ji koupíte. Já jsem se díval dneska do online knihkupectví a stále kniha Gagarin byl první, je na pultech obchodů a dá se dokonce koupit i jako elektronická kniha, takže kdo by měl zájem, může si tuto knihu zakoupit a načíst si mnoho informací o tom, jaký Gagarin byl, jaký život vedl a jak probíhal jeho kosmický let.
První dotaz týká přímo letu Jure Gagarina. Honza Skeptik se ptá, jakým způsobem malý globus na ovládacím panelu kosmické lodi Vostok určoval její aktuální polohu. Na tento dotaz nebudu odpovídat já sám, ale poprosím mého kolegu Jardu Kousala. Na navigačním panelu Vostoku je skutečně globus. Ten globus je umístěn na samostatné desce, vedle okolo něj jsou umístěny další indikátory stavu kosmické lodi. Na některých místech jsem si tu pomohl tedy exemplářem nikoli z Vostoku, ale z Voschodu, které se lišily v tomto ohledu minimálně. Co ten navigační panel a pod ním to průhledové okénko vzor vlastně mělo za úkol? Ta otázka byla, jak tím způsobem ten panel tu polohu počítal. Tak v zásadě ta odpověď je taková, že on tu polohu vlastně nepočítal. To, co ten panel ukazoval, to vlastně byl tam elektromechanický indikátor polohy. Nastavil se před letem podle plánované trasy letu a při každém spojení se Zemí mohl být kosmonautovi poslán sada korekčních instrukcí, kterými si právě otočným knoflíkem s nápisem korekcia mohl donastavit vlastně aktuální polohu a rychlost změny té polohy. Ten globus měl v zásadě režimy 2, režim okamžité polohy a režim předpovídané polohy přistání. To znamená, že tedy ten kosmonaut vlastně normální okolností vlastně sledoval, nad kterou částí země koule je. Měl tam i zaznačeno případně místa, kde jsou spojovací stanice, kde byly umístěny spojovací lodě, jako pojízdné stanice, protože vzhledem k tomu, že se vlastně nedělaly žádné příliš dlouhé lety, minimálně Gagarinův let byl plánován na jeden oběh, tak vlastně nebylo potřeba to nějak aktualizovat přímo za letu. Druhý je, že ten režim toho předpovídané polohy přistání samozřejmě neměl žádnou velkou přesnost, vlastně šlo o to, aby pomohl vizuálně navést kosmonauta na okamžik, kdy má zažehnout brzdící motory tak, v podstatě, aby se v ideálním případě trefil do vymezené přistávací oblasti, ale v principu stačilo, aby se vešel někam na pevninu, protože Vostok byl stavěný na přistávání na Zemi, nikoli do vody. Tak. Tomu ale, proto jsem se zmiňoval o tom systému vzor, ta poloha na dráze by k tomu úspěšnému zážehu nestačila. Bylo potřeba samozřejmě tu loď správně před tím zážehem zorientovat. Konec konců nesprávná orientace bylo jedno ze selhání jedné z těch bezpilotních lodí před Gagarinem. Takže tomu sloužil ten systém vzor. To je vlastně to okénko, které vlastně měl kosmonaut tak někam z jeho pohledu, tak někde jako někde mezi koleny nebo trochu výš. A skrz něj mohl sledovat vlastně Zemi pod sebou. Primárně to bylo určené k tomu, aby teda loď byla natočená tímto okénkem k Zemi. To znamená, že vlastně v ní mohl sledovat ubíhající povrch. Tam si mohl změřit, vlastně viděl, jakým způsobem ten povrch ubíhá vlastně vůči lodi, to znamená, bylo vidět, jak ta loď je natočená, a k tomu, aby to samozřejmě fungovalo, tak bylo potřeba, aby ta loď byla horizontálně. Jo, to znamená vlastně, aby letěla tak, že to okénko skutečně směřovalo dolů, a takže to okénko nebylo jenom obyčejné okénko, na tom jeho okraji je vlastně druhý
vlastně druhé okno, je to vlastně okno v okně, a na tom vnějším okraji takovým chytrým systémem zrcadel je promítán obraz v podstatě z rybího oka. To znamená z toho samozřejmě širokoúhlý obraz, který zobrazuje vlastně celý horizont. To znamená, vlastně na těch dvou obrazcích vpravo je trochu vlastně dost modernější verze, ale v zásadě v principu fungující stejně ze Sojuzu. Tam v podstatě, aby tam bylo líp vidět, tak vlastně v tom středu právě je ten teleskop, ten dalekohled, který kouká na Zemi, tam se. A ten v tom okrajovém, v té okrajové části se pak vlastně potřeba srovnat ten obraz horizontu s tím nějakým záměrným, jako záměrnou ryskou. A v té chvíli vlastně je možné odečítat ten směr letu. Jo, to znamená, že nebo samozřejmě i podle toho, jakým způsobem ten horizont vlastně je asymetricky umístěný v tom vnějším kroužku, tak i kosmonaut dneska pozná, jakým směrem je ta loď naklopená. Takže tímto kombinací vlastně těchto dvou údajů může pak tu loď zorientovat na protisměru letu, aby mohl udělat ten brzdící zážeh v okamžiku, který mu napoví ten globus přepnutý do režimu předpovědi místa přistání. Dotazů na přežití kosmonautů nám přišlo několik, konkrétně tedy tři, a my jsme vybrali ten nejobecnější od pana Aleše. Jeho dotaz zní, jak je zajištěno základní přežití kosmonautů v průběhu kosmického letu nebo na orbitálních stanicích. O to, aby kosmonauté byli bezpečí v průběhu kosmického letu, se stará tzv. Systém podpory života. Jeho hlavním úkolem je udržení podmínek vhodných pro život a také pro práci kosmonautů, protože nejenom, že musí přežít, ale jejich úkolem je také plnit vědecké a další činnosti. Ten systém se skládá z několika velkých skupin, z nich některé si popíšeme v tomto příspěvku. Samozřejmě to prioritní je, a to nejdůležitější, a platí to vždy, zajistit vhodnou atmosféru, protože bez atmosféry nemůže člověk přežít ani po velmi, velmi krátkou dobu. Dneska na kosmických lodích je atmosféra v podstatě identická s naší pozemskou atmosférou, ale v minulosti tomu tak nebylo. Například lodě Apollo měli čistě kyslíkovou atmosféru, nebo stanice Skylab měla atmosféru sice kyslíko-dusíkovou, ale s nižším tlakem a jiným poměrem těchto plynů. Takže ten problém je také sám o sobě poměrně komplexní. Ale máme ho již poměrně dobře zvládnutý. Další podmínkou je zajištění fyziologických a metabolických potřeb kosmonauta. Tady velmi záleží na délce a typu mise, protože od toho se bude odvíjet, jaké ty potřeby budou a jak velké budou. Samozřejmě minimálně potřeba zajistit, aby kosmonaut měl co jíst, měl co pít, měl případně možnost nějak elegantně vylučovat a měl nějaký vlastní prostor, ve kterém se může alespoň minimálně pohybovat. Samozřejmě u těch dlouhodobých misí je potom potřeba zajistit i prostor pro cvičení, odpočinek, spánek a tak dále. To se týká zejména kosmických stanic. Další, opět spíš při delších misích, důležitá věc je zajistit biologickou a chemickou bezpečnost, to znamená, aby se v prostředí, v kterém se kosmonaut pohybuje, se nevyskytovaly nadměrná množství mikroorganismů, virů, případně nějakých chemických látek, které by mohly buď svoji krátkodobou intenzivním působením nebo dlouhodobým pomalým působením způsobit nějaké zdravotní potíže, případně dokonce i smrt kosmonauta. No a poslední, zase poměrně důležitá oblast, je psychická pohoda, aby kosmonaut se cítil jak sám, tak i to společenství, které tam je, jaksi pohodově byli schopni své úkoly plnit, ale měli také čas na odpočinek, regeneraci a celkově, aby ten pobyt pro ně nebyl ještě víc zatěžující, než sám o sobě je, protože být kosmonautem a pobývat na kosmické stanici není nic jednoduchého a rozhodně to není jenom procházka růžovým sadem, jak možná někdy vypadá.
Na obrázcích tady vidíte pár příkladů z toho, jak vypadá život na stanici, spíše v té oddechové podobě, čili vlevo je ještě ze stanice Skylab oběd posádky, uprostřed odpočinek s hrou na kytaru na kosmické stanici ISS modulu Kopula a vpravo kosmická sprcha. Dnes se již sprchy v kosmonautice nepoužívají nebo na oběžné dráze, poslední byla na stanici Mir, ale ukázala se jako málo funkční, takže na stanici ISS žádná taková sprcha není a kosmonauté k vlastní hygieně používají pouze vlhčené ubrousky a žádný takovýto přístroj na palubě není. Už jsem naznačil, že ten systém podpory života je velmi závislý na tom, jak komplexní, jak dlouhá ta mise sama o sobě je. V případě, že se jedná o nouzový stav a nějakou evakuaci a podobně, tak stačí v podstatě zajistit pouze nejdůležitější, a to je, aby do atmosféry byl dodáván kyslík. Není potřeba vůbec regulovat tlak, není potřeba vůbec odstraňovat CO2, je pouze potřeba, aby byl dostatek kyslíku, který může posádka dýchat. To je to nejzákladnější, co by ten systém měl umět v podstatě vždy a měl by to být to poslední, co v případě, že selže, tak selže. To dále zajistit v průběhu nebo v délce pouze několika hodin, u ISS několika dní, pak samozřejmě by mi došlo k nárůstu tlaku a dalším nebezpečím, které by hrozily posádku, ale do té doby by se měla třeba z té stanice již dávno evakuovat. Trošku složitějším typem mise je třeba výstup do volného prostoru, tady označovaný jako EVA, který může trvat i několik hodin, třeba i 6, běžně 7, 8 dokonce. A tam už samozřejmě mimo to, že je potřeba dodávat atmosféru, dodávat teda kyslík, tak je potřeba také zbavovat se minimálně CO2, případně i vlhkosti, protože ta by se ve skafandru hromadila, ten není nikterak velký ten prostor, takže tady už je potřeba nějaký systém regenerace atmosféry. U ještě delších misí, tady máme zase příklad v tom tmavě modrém sloupci, což jsou nějaké kosmické lodě, které třeba přepravují posádku ze Země na kosmickou stanici, případně nějaké samostatně letící kosmické lodě, jako třeba byly raketoplány, tak tam mimo to, že potřeba dodávat kyslík z atmosféry, odstraňovat CO2, vlhkost a další plyny z atmosféry, tak tam přibývají další tři důležité součásti podpory života, a to je dodávka vody, dodávka jídla a zbavování se odpadu. Protože pro ty kratší mise není potřeba vůbec ani pít, ani jíst, ani generovat odpad jakýkoliv. U těch misí, řekněme, blížící se svojí délkou jednomu dni, už není možné, aby posádka nebo kosmonaut byl bez vody, bez jídla, případně neměl nutkání a potřebu jít třeba na toaletu. No a ještě delší případy, tady teda zelené a světle modré sloupce, označují už mise opravdu dlouhodobé, které trvají několik měsíců až několik let. Tady máme zkušenosti v tom zeleném sloupci, což je třeba stanice ISS, kde posádka na její palubě vlastně tráví půl roku, ale stanice jako taková jde nepřetržitě už několik let. Takže tady máme ohromné zkušenosti a vidíte ale, že s tou délkou mise potřeba u všech těch pěti čar roste, ale pak se některé zastaví. Zastaví se dodávky kyslíku, revitalizace atmosféry a vody. To znamená, že u těchto tří částí jsme schopni recyklovat to, co již na stanici máme, a využívat zdroje, které tam jsou. Není potřeba dodávat tolik nových zdrojů, čerstvých zdrojů třeba ze Země. U jídla a u odpadu to bohužel neumíme, čili čím bude mise delší, tím více jídla budeme muset sebou si vést a tím více odpadu bude generováno. V těchto oblastech jsou dneska nějaké dílčí pokroky, co se týká jak teda pěstování jídla. Tam je obrovský problém prostor, který je potřeba, a u odpadů se zvažuje o recyklaci některých plastových pytlíků a sáčků, které dneska se používají pro využití v 3D tiskárnách, kdyby se z toho udělal materiál, který by se dal využít pro 3D tisk některých prvků na třeba stanici ISS. Tam mimochodem už tiskárna 3D fungovala, jak teda tiskárna na plast, tak i na kov, a v obou případech ty výsledky byly v podstatě uspokojivé, takže se dá očekávat, že v budoucnosti tady ten trend 3D tisku se zvětší i na
stanici ISS. Aby to nebylo tak snadné, tak samozřejmě tam vstupují i další vlivy, další faktory, které ovlivní to, jak systém podpory života bude vypadat. Důležité je, kam letíte, jestli to je na stanici ISS nebo na oběžnou dráhu kolem Země, nebo k Měsíci, k Marsu, kamkoliv nám, protože ty podmínky na těchto tělesech jsou samozřejmě odlišné, přeletové trasy jsou odlišné, takže to ovlivní, jak ten systém podpory života bude potřeba navrhnout. Samozřejmě velikost posádky ohromně ovlivňuje, kolik budete potřebovat zásob. Stejně tak velikost obytného prostoru, který bude potřeba obhospodařit, délka mise a také třeba to, jak často bude možné doplnit čerstvé zásoby ze Země, jak často bude možné dopravit náhradní díly a podobně. Takže to zase ovlivní robustnost toho systému, případně nějaké duplicity, velikost zásob, které je potřeba mít stále na stanici nebo na té kosmické lodi. Podobně také zdroj elektrické energie je důležitý, protože mnoho těch systémů je energeticky velmi náročných a potřebujete ohromné množství elektrické energie na to, aby vůbec mohly fungovat. Bezpečnost a spolehlivost to jsou samozřejmě nedílné součásti takového systému, protože ten je kritický pro to, aby vůbec kosmická mise pilotovaná mohla proběhnout. No a v poslední době se hodně uvažuje o využívání místních zdrojů, třeba na Měsíci nebo na Marsu, pro výrobu některých plynů, pohonných látek, případně nějakých stavebních materiálů. Takže tady to je spíš zatím hudba budoucnosti, ale i v tomto už se dělají nějaké dílčí pokroky. Tady vidíte na tomto slajdu přehled, takový zobecněný přehled spotřeby základních surovin, když to řeknu takhle lidově, pro člověka za jeden den na kosmické stanici ISS. A on by to platil v podstatě i někde jinde. Co je potřeba, tam minimálně teda 0,83 kg kyslíku, který člověk vydýchá. On na oplátku teda do atmosféry vydýchá 1,13 kg CO2 a samozřejmě i kyslíku, protože ne všechen kyslík, který vdechneme, tak využijeme. A 1,6 kg vody. A to teda jak vdechu, tak samozřejmě velké množství vody člověk vypotí. V případě nějaké vyšší fyzické zátěže to je ještě mnohem více než tady těch uvedených 1,6 kg. A tyto plyny a tato voda, nebo vodu v podobě páry, je potřeba z atmosféry odstranit, protože jinak by minimálně vzrostla koncentrace CO2, což nechceme, a také zvyšování vlhkosti na stanici není žádoucí. Co se týká spotřeby vody jako takové, tak kosmonauti poměrně málo pijí. Tady vidíte, že v průměru je to pouze 3/4 litru vody. Je to dáno tím, že velké množství vody přijímají v podobě potravy. Ta potrava je většinou dehydrovaná, takže se do ní musí přidat voda. Právě tuto vodu kosmonauté přijímají více jídlem než nápoji. U nás na Zemi je to spíše opačně, my přijímáme více vody spíše přímým pitím, což je až na výjimky, jako jsou třeba polévky nebo ovoce. Je zde také, a to ještě, abych to doplnil, tady toho suchého jídla, teda jeho hmotnost je přibližně 0,6 kg. Kosmonauté také spotřebují 23 kg užitkové vody, to je takový průměr, tam je započítána i voda, která se spotřebuje pro chod experimentů, takže zase podle typu mise by tady bylo možné výrazně tuto spotřebu snížit. No a další odpady, které vznikají, tak jsou samozřejmě moč a stolice, těch zase podle nějakého průměru je 1,7 kg. No a na kosmické stanici ISS máme šestičlennou posádku, která tam pobývá pravidelně kolem jedné poloviny roku. No a když si pronásobíme ty hodnoty nahoře, tak nám vyjde, že pro šestičlennou posádku by bylo potřeba 30 tun zásob, a to pouze pro upotřebení těch nejzákladnějších potřeb, které jsme si vypsali. Není tam žádné další zásoby započítány. A kdo se trošku vyzná v kosmonautice, nebo už si to tady vydělil, toto číslo, tak by zjistil, že každý půl rok by muselo k ISS dorazit minimálně 13 kosmických lodí Progress, aby dovezli těchto 30 kg zásob. A to se opravdu zase bavíme jenom o těch nejnutnějších zásobách uvedených
nahoře, není tady vůbec palivo, nejsou tady žádné přístroje, oblečení a podobně. A 13 progresů, kdyby mělo lítat každého půl roku, tak to máte frekvenci jeden progres za 14 dnů přibližně, což samozřejmě není možné. Navíc ani progres sám o sobě není schopen třeba uvést plný náklad vody, protože jeho nádrže jsou limitovány pouze na 420 kg vody, takže vlastně by to vyžadovalo třeba ještě více těch progresů nebo jiných kosmických lodí, které máme. Takže to vlastně nejde a přitom ale posádka na kosmické stanici běžně ten půl rok funguje a 13 kosmických lodí progres tam za půl roku nelítá. Je to dáno tím, že velké množství právě vody, kyslíku se recykluje a tím pádem se uspoří ta potřeba těch zásob, které by bylo nutné vozit ze Země na kosmickou stanici. Tady ještě na grafu to máme jednou zobrazeno trošku možná názorněji, jaká je spotřeba nebo potřeba člověka, kosmonauta, těch základních surovin, když to zase řeknu takhle. Vidíte, že velkou drtivou část, v podstatě přes skoro 90%, tvoří právě voda. Něco málo je kyslík, něco málo je jídlo, něco málo jsou další zásoby, jako právě oblečení, podobně. A samozřejmě jsou zde ztráty. Kosmická stanice není úplně hermeticky neprodyšná. Při výstupech do volného prostoru se ztrácí část atmosféry, takže tady jsou nějaké ztráty. Plus, když se opravují systémy podpory života, tak samozřejmě také dochází k nějakým únikům buď vody nebo kyslíku a těch látek, které chceme recyklovat. Takže tady z toho vidíte, že když jsme schopni recyklovat vodu a kyslík, tak právě se výrazně sníží v podstatě na desetinu a ještě možná o něco méně ta hmotnost, kterou pro zajištění těch základních životních potřeb kosmonaut potřebuje na tu svoji půlroční misi. Takže to jenom, aby bylo jasné, proč tomu vlastně takhle v dnešní době je. Tady na tomto grafu, který vypadá, že je složitý, ale ve skutečnosti složitý není, je ukázáno, jak vypadá aktuální systém podpory života na kosmické stanici ISS a není teda plně uzavřený, to bohužel zatím neumíme a vypadá to, že zatím ještě dlouhou dobu umět nebudeme, ale je alespoň částečně uzavřený, to znamená, že některé části toho systému, právě třeba ten management vody a kyslíku, respektive CO2, je zde téměř uzavřený. Samozřejmě jsou zde také ztráty, které je teda potřeba doplnit zásobami ze Země, ale je to mnohem méně, než kdyby ten systém byl plně otevřený. Asi nejpropracovanější je právě systém práce s vodou a s kyslíkem, takže tady těmto dvěma systémům se teďka podíváme trošičku více na zoubek. No a jak to je v praxi uděláno? Vidíte na tady tom schematickém grafu části ISS, respektive těch hlavních modulů. Ten obrázek není úplně aktuální, ale nám v podstatě stačí bohatě na to, o čem se teďka bavíme, protože systémy podpory života jsou právě v těch nejstarších modulech, které jsou na ISS téměř od počátku, protože od počátku bylo potřeba zajistit ty podmínky vhodné pro život posádky. V podstatě, co zde můžete vidět, já nevím, jestli to teda pro vás bude čitelné, a já věřím, že snad ano, protože by video mělo se přehrávat v HD, ale snad teda aspoň něco uvidíte. Pro začátek nám stačí teda si rozdělit barvičky, kdy modré věci se týkají vody, zelené věci se týkají atmosféry, čili kyslíku a oxidu uhličitého zejména, a modré věci se týkají vlastně zásob doplňování atmosféry, čili tady zase je to kyslík a dusík. Tady vidíte, že tyto nádrže jsou umístěny na přechodovém modulu americké části stanice. Odtud se samozřejmě se doplňují i přirozené ztráty, to se sice nezdá, ale každý den ze stanice unikne asi 0,2 kg atmosféry, kterou je teda třeba doplnit a se opravdu ztratí, takže je potřeba buď z těch zásobníků vypustit část kyslíku, část dusíku, nebo využít ty systémy, které jsou schopny tyto plyny získat z atmosféry, z těch zase odpadních plynů. V
Tady ještě taková zajímavost, opět nevím, jestli to pro vás bude na monitorech jaksi viditelné, když tak pak můžu poskytnout i obrázek ve větším rozlišení offline. Toto je modul Node 2, kde právě je združena velká část systému podpory života na americkém segmentu stanice ISS. A tady vlastně takovým rentgenovým snímkem vidíme uvnitř plno barevných trubek, potrubí, hadic a nádrží. A to jenom toto je vlastně systém podpory života. Takže vidíte, jak je to opravdu složitý a komplexní systém. A je to vlastně ten nejzákladnější. Potom jsou další nástavby, které třeba jsou potřeba pro vědecké experimenty a podobně. Takže není to opravdu vůbec jednoduchá záležitost. No, říkali jsme si, že voda je základ, takže zůstaneme na chviličku u vody. Vodu na stanici v dávných časech vozil raketoplán. Ten ji sám vyráběl dost, protože palivové články, které používal jako zdroj elektrické energie, právě jako odpad produkovaly vodu, takže ta se potom vykládala v takovýchto různých vacích na stanici ISS. A dneska se jich v podobných vacích vozí. Každý ten vak má objem 42 nebo 44 litrů, teď z hlavy přesně nevím. A vidíte, že na sobě mají různě barevné štítky. To označuje, jaká voda, jaký druh vody je uvnitř, než by to nebylo H2O, ale spíš jak ta voda je znečištěná. Takže tam, kde je modrý štítek, je to voda pitná, tam, kde je zelený, je to voda technická nebo užitková, tam, kde je žlutý nebo hnědý, tak se jedná o buď odpadní produkty právě ze systému, který je schopen čistit nebo recyklovat část vody, případně to může být přímo skladování jaksi moči, která se nezrecyklovala, nebo nějakých velmi kontaminovaných vod, které vznikly při některých experimentech a ty se do systému recyklace nepouští, protože by mohly poškodit, případně zničit, takže ta se přímo cíleně vyhazuje, skladuje se v nějakých pytlích a pak se buď v Progress nebo v nějaké kosmické lodi, která nepřistává, nechá dohřet v atmosféře Země. No a ještě existuje jedna barvička, to je fialová, to vidíte na obrázku vpravo, to jsou trošku menší vaky a v nich je jodizovaná voda, opět pitná voda a tady ty vaky, které vidíte, jsou připraveny k naložení do japonské nákladní lodi HTV, která je teda dopraví na ISS. Takže to je takový management vody v pitlích. Samozřejmě voda se ještě skladuje v nádržích, kam ji můžou přečerpat vybrané typy zásobovacích kosmických lodí. Takže té vody je opravdu dost, ale ono je potřeba i hodně, aby vlastně ten celý cyklus mohl správně fungovat. No a kdyby náhodou ty systémy recyklace selhaly, tak je potřeba, aby posádka mohla tuto vodu využívat a dále fungovat. Obecně tam ty zásoby vody jsou dostatečné na to, aby i několik měsíců mohla posádka pracovat bez toho, aby ten systém podpory života nebo ten systém recyklace vody pracoval. No ale už jsem říkal několikrát, a tady to máme na obrázcích, že existuje systém, který vodu recykluje. Ty systémy jsou dva. Na ruském segmentu stanice je to systém Elektron, který než by recykloval vodu jako takovou, ale využívá ji k výrobě kyslíku, čili elektrolýzou se voda rozloží na kyslík a vodík. Kyslík se využije, vodík se vypouští ven ze stanice. Ale na americkém segmentu funguje složitější souprava, která se skládá ze tří obrovských skříní, z nich v polovině se upraví odpadní voda, špinavá voda, například moč také může do tohoto systému vstupovat a vytvoří se postupně voda, takový meziprodukt vody, která může být v podstatě vodou technickou, ale dále se upravuje na vodu pitnou. Tam může vstoupit do rozvodu dodávky vody na stanici, případně se může dále v tom systému OGC rozložit zase elektrolýzou na kyslík a vodík, přičemž opět ten kyslík se využívá pro doplnění v atmosféře stanice, vodík se vypouští ven
ze stanice, ale dneska ukážeme si později, existuje ještě jeden systém, který ten vodík potřebuje pro svou správnou činnost, takže se nevypouští a vlastně uzavírá další kruh v tom systému podpory života. No a kdyby tyto systémy selhaly, protože nejsou úplně jednoduché, zejména teda ten systém elektron je nebo byl dlouhá léta důležitý pro správnou funkci stanice ISS, tak tam jsou ještě jak na ruském segmentu, tak i na americkém chloristanové svíce, které jsou schopné po krátkou dobu generovat kyslík, ale to je opravdu nouzový stav a je to tam opravdu jako ta nejposlednější záloha. Doufám, že jste posnídaní, takže tady ještě jsem ukázal dva vstupy do těch systémů recyklace vody, a to jak teda jedna toaleta na ruském segmentu, druhá toaleta na americkém, na západním segmentu, vypadají podobně, fungují podobně, přičemž teda ten tekutý odpad putuje do buď do toho systému elektron, nebo do toho systému UPA, a tuhý odpad se sice experimentálně zkoušelo recyklovat, ale v současné době se zase skladuje, takže před usednutím je potřeba vložit do toalety pytlík, do kterého se je teda udělána ta velká potřeba, pak se pytlík zavře, hodí se do toho kýble nerezového a ten až se naplní, což většinou trvá tak 10-12 dní, tak pak se vybere a ty exkrementy v těch pytlících se zase někam zabalí a později se odváží nějakou kosmickou lodí pryč a zhoří v atmosféře Země. Co je potřeba oddělit, je, že není možné vykonávat zároveň velkou a malou potřebu. Je potřeba si to rozdělit, aby ten systém, ono zaprvé to ani moc nejde, ale i ten systém by se mohl poškodit, takže je potřeba si rozmyslet, co teda chcete dělat jako první a co jako druhé, nebo prostě mít to nějak na paměti. To jsme teda měli vodu a další systém, který je neméně důležitý, možná ještě více, je systém, který zajišťuje revitalizaci atmosféry, čili je schopen odstraňovat z atmosféry stanice oxid uhličitý, který posádka vydýchává. Tam opět jsou dva systémy, jeden na ruském segmentu, to je systém vzduch, a na americkém segmentu je to systém CDRA, což jsou systémy, které také fungují celkem dobře, ale vyžadují velké množství elektrické energie, takže byl zprovozněn další systém CRS, který navazuje na tu vodní linku, co jsme si ukazovali dva slajdy zpátky, a kyslík z CO2 z atmosféry společně s vodíkem, což je právě ten odpad z té elektrolýzy vody, tak vlastně Sabatierovou reakcí nám potom vznikne voda, což my chceme, a metan. Metan tady zase funguje jako odpadní plyn, takže se vypouští ven ze stanice, ale může se v budoucnosti používat jako palivo, ono tam vzniká velmi málo, takže ta produkce je sice slabá, ale funguje to, případně pyrolýzou ho jde rozbít a vznikne nám zase vodík a pak uhlík jako C-čko, jenom klasické. Takže to je možnost s tím dále, s tím metanem pracovat, ale na ISS se vypouští teda ven ze stanice. Na obrázcích tady zase vidíte vlevo ten systém ruský vzduch a vpravo ten systém CDRA, kde ho zrovna kosmonauté opravují, protože tam byla nějaká závada. No, atmosféra ISS není teda jenom o kyslíku a o CO2, ale také o dusíku. Jo, ten tvoří naopak procentuálně ještě víc než kyslík v atmosféře. A nejenom, že ta potřeba zajistit celkový tlak atmosféry v tom rozsahu, který vidíte, což je přibližně teda pozemská atmosféra, ale také parciální tlaky těch jednotlivých plynů, čili kyslíku a dusíku, kdy tam je nějaká tolerance, ale mělo by to být těch 21% kyslíku a 88% dusíku. Ten zbytek je právě prostor pro zejména CO2,
a vodu, která je tam v podobě teda dávána vydýcháním a vypocením kosmonauty. U toho CO2 je optimálně ta úroveň na 0,37%, ale je možné nouzově tolerovat i zvýšení na 1%, ale to opravdu ve výjimečných krizových situacích. Teplota na stanici se různí místo od místa. Tady je nějaký rozptyl, který je povolený. Obecně tam bývá něco kolem 20 až 23 stupňů Celsia, čili podobně, jako máme doma, možná o něco teplejší, než jako máme doma. A relativní vlhkost opět místo od místa se liší. A ten nějaký povolený rozptyl je od 25% do 75%, ta relativní vlhkost. Aby ten systém, který zajišťuje výměnu atmosféry, fungoval správně, tak je potřeba, aby atmosféra na stanici neustále cirkulovala, proudila, jak teda v rámci jednotlivých modulů, tak pokud je to nutné i mezi nimi. To zajišťuje systém vlastně ventilátorů, kdy některé foukají atmosféru, dovnitř stanice některé naopak ji vysávají a vzniká vlastně takový umělý koloběh toho vzduchu, což pomáhá a je to důležité pro vlastně rozvádění teploty, aby pokud možno byla všude stejná, vlhkosti a také distribuce kyslíku a samozřejmě CO2, protože by se mohlo stát, že kdyby se atmosféra nehýbala a kosmonaut se nehýbal, třeba v případě spánku, tak by hrozilo, že si kolem se vydýchá kyslík a udusí se. Takže proto je potřeba, aby neustále ten vzduch ve stanici cirkuloval. Navíc to má i další pozitivní dopady. Čistí se tím atmosféra tím, že vlastně se poměrně rychle pročistí, celá se protočí nějakým systémem filtrů, tak se z ní odstraňují jak teda mikroorganismy, bakterie, tak i různé mechanické nečistoty, zejména vlasy, chlupy, suchá kůže, různé třeba nítě z oděvů a podobně, takže to je rozhodně pozitivní. A také se tam dají nacházet různé zapomenuté předměty, kdy pokud něco ztratíte, tak většinou to po čase najdete u některého z těch vstupů ventilace, který nasává. Takže tam se objevují různé ztracené papíry a nástroje a nějaké drobné předměty. Takže je to takové také dobré místo, kde potom tu věc můžete jako kosmonaut najít. Už jsem naznačil, že samozřejmě potřeba zajistit, aby se nemnožily plísně a bakterie a viry na různých površích stanic, takže probíhají pravidelně čištění, přibližně jednou za týden je taková menší směna úklidu, jednou za čas se pak dělá velký generální úklid, kdy se všechny povrchy otírají, dezinfikují, ale také se odebírají vzorky, které se buď posílají na zemi, nebo zkoumají na stanici a zjišťuje se, kde a jak dobře se daří jakým typům bakterií, což zase pomáhá zpřesňovat modely, jak proti ním v budoucnosti třeba bojovat, zda je to potřeba nebo není, protože třeba se nemnoží a tak dále. Samozřejmě je potřeba zajistit bezpečnost i proti chemikáliím. Na kosmické stanici je velké množství různých chemických látek, ať za součástí systému stanice, tak součástí experimentů. Případně se mohou, byť to jaksi je hlídáno, ale mohou se uvolňovat i z některých umělých hmot a materiálů, takže existuje seznam velkého množství chemických látek, kde je stanoven limit hodinový, denní, týdenní, měsíční, půlroční a vlastně tříletý. Jakou koncentraci maximální je možné, aby kosmonaut byl vystaven a jaké nebezpečí hrozí, jaké orgány jsou ohroženy a jaký je teda jejich dopad. Teď tady vidíte jeden příklad, třeba máte amoniak a jeho efekt zejména na podrážení očí, nebo hydrazin, který tvoří pohonou látku motorů stanice, tak ten samozřejmě je vysoce toxický a vidíte, že při velmi vysoké koncentraci a intenzivním vystavení v podstatě hrozí okamžitá smrt, což samozřejmě je nežádoucí a nikdo si nepřeje, aby kosmonaut na stanici zahynul. Takže také ve vlastně téměř všech modulech jsou elektronické nosy, které neustále kontrolují
složení atmosféry. Dále jsou různě chytré a různě citlivé senzory v systému, který právě vlastně odebírá atmosféru ze stanice, takže tam se také kontroluje její složení a v případě, že něco je nad limit, tak se vyhlásí poplach a kosmonauté musí reagovat, nebo pozemní středisko, samozřejmě si nasazují ochranné pomůcky a dle teda toho, co unikne a kolik toho je, tak se dále postupuje. Takže to je další věc, na kterou se nesmí zapomínat. Tím jsme vlastně prošli takové ty dva nejdůležitější části systému podpory života, to je tedy obnova atmosféry a zajištění koloběhu vody. Aby jsme to měli kompletní, tak je potřeba přidat také kosmickou stravu. Ta je poměrně rozmanitá, samozřejmě převládají stále dehydrované potraviny. Teď tady vidíte příklady, v tom černém igelitu je nějaký steak, vidíte tam nějaké maso hamburgeru, špenát, do kterých se musí přidat voda, buď chladná nebo horká, a po nějaké době z toho máte teda poměrně chutné jídlo. A dále velké množství potravin se jí vlastně buď ve stavu, jakém jsou, třeba ořechy, ty jsou úplně výborná potravina, protože vydrží celkem dlouho a není třeba s nima nějak dále pracovat. Sladkosti, sušené ovoce, případně nějaké sušenky a krekry jsou prostě velmi, velmi často zastoupeny v té kosmické stravě. Ale stále třeba Rusové preferují u mnoha jídel jako obal a jako typ skladování konzervu, která se ukazuje, že je pro kosmické lety úžasná v tom, že vydrží to jídlo opravdu velmi dlouho. Ten obal je prostě skvělý. Na druhou stranu má nevýhodu, že je těžký. Ta konzerva je mnohem těžší než nějaký igelitový pitlík. Ale stále teda se ve velké míře používají. Už jsem ale říkal, že právě třeba ty pitlíky z těch jídel by mohly jednou, možná v blízké budoucnosti, sloužit jako vstup pro 3D tisk. Jednou za čas, když přiletí ISS kosmická loď, tak dopraví i něco z čerstvých zásob, to můžou to být rajčata, banány, jablka, prostě ovoce, zelenina, případně i složitější pokrmy, které kosmonautům obzvláštní ten režim, který jinak na stanici mají celkem stereotypní. Co zde v této přednášce už nemám, ale samozřejmě potřeba, a to nezapomenu, je nutnost cvičení, zejména u těch dlouhodobých misí ve stavu mikrogravitace, což ISS splňuje, tak je potřeba, aby kosmonauté pravidelně cvičili po dobu minimálně alespoň 1 hodiny denně. V okamžiku, kdy se chystají návratu, tak ta intenzita toho cvičení se zvýší až na 2- či 3násobek, aby se lidské tělo připravilo na návrat do těch běžných podmínek pozemské gravitace. Takže tímto já bych skončil dotaz, nebo tímto bych skončil odpovědi na dotaz pana Aleše a dáme si teďka po malinké pauze další otázku. Další dotaz, který jsme obdrželi, a já ho budu opět směřovat na kolegu Jardu Kousala, nám zaslal pan Jakub V., kterého zajímá, jaké síly působí na kosmickou loď při návratu atmosférou a přistání. Návrat kosmické lodi atmosférou je oblast tzv. Hypersoniky. To je oblast za rychlostmi zhruba Mach 5 a v téhle oblasti je aerodynamika pohybu těles v podstatě řízena jejich rázovými vlnami. Rázová vlna vzniká tehdy, když těleso letí do toho prostředí rychlostí větší, než je rychlost zvuku, a tím pádem to prostředí se v podstatě nemá možnost nějakou zvukovou, tlakovou vlnou dovedět o tom, že se do toho prostředí to těleso blíží. V té chvíli v podstatě ta rázová vlna tam vznikne na vzdálenostech odpovídající v podstatě
srážkové vzdálenosti těch molekul. Proto je velmi tenká. A taky to znamená, že v ní je spousta kinetické energie, spousta hybnosti. To znamená, že má, dá se použít vlastně jako vztlakový prvek. Vlastně odpor a vztlak za těch vysokých rychlostí je mnohem více řízen tvarem rázových vln okolo toho tělesa, než nějakými konkrétními jemnostmi toho tvaru tělesa samotného. U těch kosmických lodí, které tady máme teďka nakreslené, vyfotografované v vysokorychlostním tunelu, je vidět, že ta rázová vlna vlastně nesedí přímo na nich a její tvar je pro různé lodě různý. Vlevo nahoře je vostok, ta čistá koule, hned vedle něj nahoře je Mercury, první americká loď, a obě vlastně padají symetricky o sobě, to znamená, že vlastně padají bez vztlaku. Vlevo dole je Gemini, která má tvar velmi podobný jako Mercury, ale letí vlastně trochu na šikmo. Což ale jí dává nepatrný vztlak, ale ve skutečnosti to dělá docela velký rozdíl právě v tom, jak velké přetížení potom při návratu kosmonauti zažijí. A vpravo dole je Apollo. Za velmi vysokých rychlostí se aerodynamika chová podivně, mimo jiné proto, že díky těm vysokým kinetickým energiím uvolněným v té rázové vlně, tam také vzniká velmi vysoká teplota, dramaticky se pak mění vlastnosti toho prostředí, už v podstatě neletíme ve vzduchu, ale ve směsi plynů vzniklých z disociací těch atmosférických plynů, případně jejich ionizací a podobně. O tom se dá mluvit dlouze, ale otázka zněla na síly. Ty síly se dají zjednodušit na několik základních. Tak samozřejmě je to těleso, bavíme se pořád o kosmické lodi, takže základní síla, která na ní působí, je síla gravitační. Dokud neletí do atmosféry, tak až na nějaké zbytky atmosféry, je to v podstatě síla zásadní jediná. Jakmile vletíme do atmosféry, tak atmosféra má v nějaké té výšce, které právě letíme, má konkrétní hustotu a adekvátně tomu se tedy mění odpor, respektive odporová síla. Ta hustota klesá s výškou zhruba exponenciálně a u těch výšek, které jsou zajímavé pro návrat zpěžné dráhy, tak v podstatě je to zhruba co 15 km výšky, to jedna dekáda tlaku. To znamená teda jedna nula úbytku tlaku a hustoty. Ta odporová síla je pak závislá tedy na hustotě v tom daném místě, druhé mocní rychlosti, odporovému koeficientu toho tělesa, který je, dejme tomu, číslo, které se řádově podobá jedničce, a průřezu toho tělesa. Ten samozřejmě to těleso brzdí, ten odpor, a pokud to těleso právě nemá vztlak, což byl třeba případ toho vostoku, tak to je v podstatě z těch základních sil vlastně všechno. V případě, že to těleso nějaký vztlak má, tak stejnou úměrou jako u té síly odporové máme sílu vztlakovou, která závisí zase samozřejmě na tom, jaké těleso to je. Je zajímavé si spočítat i přibližnou
přibližný uvolněný výkon na čele nebo nábežné hraně toho tepelného štítu. Ta se ukazuje, že je zajímavé to těleso výrazně zaoblit, protože při zaoblení díky tomu, že ta rázová vlna podstoupí o to více, čím ta náběhová hrana je oblejší, tím se to těleso pak začne méně ohřívat. Ve chvíli, kdy teda máme tyhle ty síly, tak vlastně už můžeme řešit pohyb toho tělesa okolo Země a i poměrně takovýhle jednoduchý model pak začne dávat docela hezké a relevantní výsledky. Když si ty síly tady rozebereme pro Vostok a můžeme na základě toho udělat takovou jednoduchou simulaci, tak dostaneme nějaký takovýhle profil letu. Je vidět, že ten vstup do atmosféry v zásadě se při něm zdánlivě nějakou dobu moc nic neděje s rychlostí, ale už poměrně záhy začne stoupat právě ten tepelný tok. To je ta zelená, krátce čárkovaná křivka. A ten teprve ve výškách někde kolem nějakých 60 km nad zemí, tak vlastně dochází k maximálnímu tepelnému namáhání. Ten té chvíli taky, ale to těleso už začíná silně brzdit a ve výšce zhruba 30 km je naopak nejvyšší přetížení v kabině. To tak obecně bývá, že ten pík toho maximálního tepelného namáhání předchází tomu největšímu zbrždění. Když se podíváme na to, co se teda v okolí toho Vostoku děje z hlediska aerodynamiky, tak takové takzvané Monte Carlo simulace, tady vidíte vlastně, jaký podmínky vlastně, jaké podmínky vlastně panují nad tím tělesem. Je vidět, že vlastně nad tělesem vepředu v té rázové vlně jsou v podstatě už desítky tisíc stupňů, ale přímo u toho povrchu je to samozřejmě významně méně. Ale hlavně je tam vidět, že vlastně jenom díky tomu, že právě ta rázová vlna sedí přímo na tom tělese, tak vlastně vůbec je možné ten návrat atmosférou přežít. V podstatě všechna ta kinetická energie, která v tom tělese, v té kosmické lodi, je při té orbitální rychlosti uložena, tak naštěstí nejde celá do toho tepelného štítu a naopak naprostá drtivá většina z nich v podstatě obteče tu kosmickou loď a jenom zahřeje vzduch. Můžeme se podívat na Machova čísla. Tady je to vlastně ta simulace je udělaná pro právě zhruba ten okamžik toho maximálního tepelného namáhání. Na tom posledním obrázku vlastně je docela hezky vidět, že skutečně ten vlastně na chvilinku ta vracející se kosmická loď, to skutečně je teda simulované s koulí odpovídající rozměrům Vostoku, jak se vlastně za ní tvoří taková brázda nižšího tlaku, to velmi dočasná samozřejmě. U těch sil může být té simulace návratu Vostoku, je to vlastně taková ideální situace. Pokud by ale loď o tu atmosféru opravdu jen velmi zlehýnka škrtla, mohl by se stát, že z ní v zápětí zase vyletí a
tím tedy by vůbec nedošlo k tomu návratu souběžné dráhy. Naštěstí v případě, že to je loď na oběžné dráze kolem Země, tak se jí rozhodně nemůže stát, že by se o tu atmosféru odrazila někam úplně do neznáma odletěla od Země, protože to samozřejmě znamená, že pokud už tu atmosféru škrtla jednou, tak nejpozději při dalším oběhu o ní škrtne po druhé, a nejspíš více. Co ale může nastat, je při návratu lodi, která letí vyšší než orbitální rychlostí, že skutečně i po tom škrtnutí o atmosféru jí pořád ještě by zbyla dostatek rychlosti, na to, že by vůbec nevstoupila na oběžnou dráhu Země a skutečně by od Země zase odletěla. Druhý problém by mohl nastat, pokud by naopak loď do té atmosféry vstoupila příliš prudce. To opět u lodí na oběžné dráze kolem Země v zásadě moc nehrozí, minimálně ne u těch, které létají po dráze téměř kruhové blízko Země jako kosmické lodě. Ale zase u lodí, které se vrací vlastně z nějaké únikové trajektorie, nějaké hyperbolické dráhy, tak by v principu mohly vstoupit do atmosféry pod výrazně větším úhlem a znamenalo by to teda jednak, že by ten objekt zažil mnohem větší přetížení, objekt i ti lidé uvnitř, a hlavně by nejspíš ten objekt zhořel, a to takže velmi rychle. Zajímavé srovnání je třeba, když si vezmeme ty přistání Vostoku, Mercury, přistání bez vztlaku, tak tam zažívali astronauté a kosmonauti okolo 9G, ale paradoxně vyšší přetížení zažívali astronauti, kteří létali na balistické dráze v Mercury, v programu Mercury Redstone, právě proto, že i když letěli mnohem menší rychlostí, tak díky tomu, že ta dráha opravdu letala do atmosféry téměř svisle, následně při návratu, tak to přetížení bylo vlastně větší, třeba 12G. Ten efekt toho, že máme vztlak, pokud máme loď, která je schopná ho vyvodit, se dá využít k takovému hypersonickému manévrování. Má to několik možných důsledků. Jednak můžeme vlastně rozložit to přistání na více fází, to znamená tedy i rozložit nejenom tedy opět přetížení v kabině, ale hlavně zase rozložit to tepelné zatížení. A jako druhý bonus, pokud ten manévr v tom okamžiku, kdy teda vlétáme do atmosféry poprvé, tak ten vztlak samozřejmě nemusí působit jenom směrem nahoru. Můžeme nasměrovat i trochu do strany a v té chvíli vlastně můžeme v podstatě odraze od atmosféry i trochu zatočit. Tohle to v podstatě dělali částečně i Apollo, ale ty vlastně nikdy tu atmosféru po tom prvním letu už neopustili. Ten doplné takzvané skip re-entry, čili skokový návrat, návrat se skokem, s balistickým skokem, dělali v podstatě jen ruské zondy, které vlastně díky tomu mohly přistávat výrazně větší výběr toho přistávacího okna, aby stále nakonec skončili na sovětském území. Na to, že to bylo vlastně řízeno celé automaticky, tak ano, daleka ne všechny, ale i některé ty přistání se tímto způsobem povedly.
Tím zjednodušeným způsobem si můžeme nasimulovat mimo jiné teda nejenom ten Vostok, ale pro zajímavost třeba i to Apollo. Ten, tam pak ten průběh těch veličin je samozřejmě jiný. Tady už ten model není tak hezký a tak přesný, ale i tak je tam hezky vidět právě ten dvojitý profil, který skutečně teda Apollo mělo. Na začátku výraznější zbrždění s výraznějším tepelným zatížením a o několik minut později v podstatě po takovém skoku zhruba ze 50 do asi 60-70 kilometrů. Druhý skok, nebo druhé zanoření do atmosféry, druhé, řekněme, finální zbrždění s trochu menším tepelným zatížením a i přetížením v kabině. Tím se dostáváme teda k tomu, co vlastně ten návrat soběžné dráhy znamená pro konstrukci té kosmické lodě. Ta praktická omezení jsou vlastně z několika druhů. Jednak jsou dané manévrovacími možnostmi té lodě a vlastně jejím vztlakem. Je dobré si uvědomit, že ten vztlak u těch kosmických lodí je naprosto mizivý v porovnání třeba s letadly. V podstatě ten vztlak odporu je tam maximálně, tak to byl třeba o raketoplánu, zhruba 1:1 za těch velmi vysokých rychlostí. Třeba Apollo nebo Soyuz, tak ten poměr toho vztlaku k odporu měli asi 0,3. Ten 0,3, 0,4. Další, to vlastně nám určuje to, jakým způsobem, jak daleko můžeme vlastně protahovat ten led tu atmosféru. Ve chvíli, kdy zase chceme, kdybychom chtěli klesat příliš prudce, tak nejprve narazíme na to, že bychom měli moc prudký aerodynamický ohřev. Potom bychom narazili na to, že tedy bychom měli moc velké přetížení a podobně na konci bychom měli příliš velkou zátěž na v podstatě od aerodynamického tlaku dynamického. Takže to nám vlastně potom určuje, jakým způsobem vlastně můžeme do té atmosféry vletět, nejenom z hlediska jako fyzického koridoru, ale v podstatě z hlediska koridoru parametrů. Další řada dotazů, které jsme dostali, se týkaly stanice Gateway, což je plánovaná mezinárodní stanice, která nebude obíhat okolo Země, ale bude se pohybovat v blízkosti Měsíce a mimo mnohé další úkoly bude přestupní stanici pro cestu lidí na měsíční povrch. A pan Turek se zeptal na takovou konkrétní otázku, jestli předpokládá správně, že měl být pro stanici Gateway použit modifikovaný uzlový modul Pritchard, plánovaný pro ISS, potažmo OPSEC, který už je teda ve výstavbě. Pro ty, kdo neví, tak jenom připomenu podobu stanice OPSEC, což byl plán Rusů, jak se vymanit z mezinárodní kosmické stanice a vytvořit si svoji nezávislou kosmickou stanici. Tmavě šedě vidíte západní nebo část západního segmentu stanice ISS, bílou barvou stávající moduly na ISS a takovou světle šedivou moduly, které měly být připojeny později a tvořit vlastně rozšíření do podoby té stanice OPSEC. Těchto plánů ale sešlo, byť dlouho žili, tak v roce 2017 byly veškeré práce ukončeny a tento nápad opuštěn s tím, že ta Rusové přislíbili další účast na programu Mezinárodní kosmické stanice ISS. Přičemž tedy i modul Pritchard se stal znovu nebo opět součástí stanice ISS. Opět, aby jsme měli jako představu, jaká je situace, tak zde je aktuální podoba stanice ISS, co se týká jednotlivých modulů. Ta červená barva nebo oranžová barva ukazuje moduly, které již jsou na oběžné dráze, které jsou součástí kosmické stanice, a fialová barva ukazuje budoucí
plánované ruské moduly. Přičemž ani tento obrázek, který je z Wikipedie, již není plně aktuální. Vidíte, jeden z těch modulů označen jako OKT, tak již není v současné době plánovaný pro stanici ISS a byl zrušen. Ty ostatní tři, které tam ještě jsou, tak s těmi se v příštích několika letech počítá, že by ISS mohly letět a být její součástí. Aby ale vůbec modul pryčal, s kterým se počítá, mohl na ISS být dopraven, tak je potřeba vypustit ještě jeden modul, a to modul MLM Nauka, který se potýká s ohromným množstvím problémů. Už měl na ISS být před mnoha lety, ale stále ještě trůní na zemi ve výrobním závodě, kde probíhají jeho opětovné kontroly a zkoušky. Tady vidíte na obrázcích starší fotografie modulu Nauka, ale před pár dny zveřejnil ředitel Roskosmosu Dmitrij Rogozin nové fotografie právě s testováním modulu Nauka, kdy se rekvalifikovala veškerá elektronika, která na tomto modulu je, včetně teda tady poslal i fotografie prvního stupně rakety Proton, která má modul Nauka vynášet. Takže uvidíme. Dlouhé měsíce se myslelo, že poletí modul Nauka ještě letos. Ukazuje se, ale ono už to bylo známo i loni, že nakonec tím datumem startu snad bude některý měsíc v druhé čtvrtině roku 2021. No a až se připojí modul Nauka ke kosmické stanici ISS, tak teprve může odstartovat modul Pričal, který je hotový v podstatě. Tam opravdu zase probíhají spíše jenom udržovací a kontrolní testy, jinak sám o sobě je připraven ke startu, ale musí teda počkat na tu Nauku. Pokud vše půjde správně, Nauka odstartuje, řekněme v polovině příštího roku, pak potom o rok později, čili zase ve druhém čtvrtletí roku 2022, by se měl modul Pričal vydat k ISS. Ten je malinký, ten nepoletí tedy na raketě Proton, ale vynese ho raketa Soyuz, a protože nemá žádný pohon, tak jako ten dopravní tahač bude sloužit upravená kosmická loď Progress MS, která bude k tomuto modulu připojena. Ten modul je, jak vidíte, malinký, má hmotnost necelé 4 tuny. Při startu bude o tunu těžší to, protože vynese jednorázově ještě nějaký náklad na kosmickou stanici ISS a využije se té nosnosti, kterou raketa Soyuz poskytne. Vnitřní prostor bude 19 metrů krychlových a vlastně ze všech stran ten kulový modul má stykovací uzly, celkem jich teda je 6, přičemž ten jeden se spotřebuje hned tím připojením modulu Nauka, ale dalších 5 bude volných, přičemž ty boční, nebo chcete-li pravý, levý, přední, zadní, jsou pasivní a ten spodní, ten nadirový, je aktivní a bude sloužit připojování kosmických lodí, takže tam můžou přilétat Progressy, můžou tam přilétat Sojuzy. Zatím se plánuje, že na ten jeden z bočních uzlů by měla být v budoucnosti, ale tady je to budoucnost daleká, připojena další část ruské části stanice, nebo ruského segmentu stanice, a to modul NEM-1, což bude vědecko-energetický laboratorní modul, ale to zda vůbec poletí a kdy je opravdu ve hvězdách, takže nebude to rozhodně dříve než v roce 2024 a ještě později. Ten dotaz od pana Turka ještě směřoval také na to, zda se s tímto modulem počítalo nebo s nějakou jeho úpravou pro stanici Gateway jako ruský vklad do této stanice. Na snímku, který tady vidíte, je první fáze programu Gateway, kde ruská účast není, to je proto, že Rusové ještě stále oficiálně neoznámili a nepodepsali, jak a v jakém rozsahu si představují svoji účast na programu Gateway. Takže v této první fázi, která má být do roku 2024-2025 přibližně, tak se počítá pouze s aktivním zapojením NASA, Evropské kosmické agentury a Kanadské kosmické agentury. V té další fázi, která bude následovat, řekněme, v druhé části tohoto desetiletí, tak by měli se zapojit teda Rusové a i Japonci, takže ta účast vlastně stejná, jako je na stanici ISS.
to, jak to bude vypadat a vlastně celkově situace s programem Gateway není úplně jednoduchá. Počítalo se, že ta první část stanice bude vystavěná už v roce 2024, kdy mělo proběhnout přistání prvních nebo opakované přistání lidí na měsíci. K tomu ale bohužel asi nedojde v roce 2024, protože jak aktuální situace s koronavirem, tak zejména problémy, s kterými se potýkají některé části stanice Gateway, neumožní realizovat ten program v tomto časovém harmonogramu, takže očekávejme, že i začátek stavby, který se plánoval na rok 2022, bude o rok, možná o dva odsunut, takže celý ten program se vlastně takhle o ten rok, dva minimálně posune dále do budoucna. Kdyby i přesto Rusové tady, nebo já doufám, že se účastní, tak tady vidíte od Anatolie Zaka dvě simulace, dva modely. To vlevo je stykovací uzel a přechodová komora pro právě jednu z variant těch samostatných ruských stanic a vpravo je návrh přechodové komory pro stanici Gateway. Takže vidíte, že ta podoba těchto dvou částí je jaksi zjevná. Stejně tak zde je také velmi, velmi typická ta kulová část, která je zase odkazem na ten modul Pričal. A tady bychom mohli jít do hodně vzdálené minulosti, kdy tyto kulové uzlové moduly byly na velkých ruských stanicích, stanici Mir například. A tím, že také vyrábí jedna firma, RKK Energia, tak samozřejmě jasné, že vypadají podobně a že se vychází z designu, který fungoval a tedy není třeba jak si očekávat, že by nemusel fungovat do budoucna. Takže to je situace s ruskými moduly na stanici Gateway. Jiné moduly Rusové na stanici Gateway neplánují, ani nepožádali žádnou z partnerů o rozšíření své účasti, jak jsem říkal, zatím oficiálně žádná účast, žádný modul Rusové na stanici Gateway nenabízí. Všechno je zatím na úrovni nějakých diskuzí budoucích plánů. Takže to takhle stručně odpověď na velmi konkrétní dotaz pana Turka ke stanici Gateway a využití modulu Pričal. No a zase dáme si krátkou pauzičku a budeme pokračovat dalším příspěvkem. Další zajímavý dotaz přišel od paní Věry, která se zajímala, v čem jsou jiné podmínky ve vesmíru a na naší Zemi. Na tento dotaz opět odpoví můj kolega Jarda Kousal. O zvláštnostech kosmického prostoru by bylo možné mluvit velmi dlouho, ale zkusíme to vzít ve zkratce. Začít můžeme třeba tím, co v kosmickém prostoru není. Přesně řečeno, je tam toho velmi málo. A to atmosféra. Už ve výškách okolo 100 km, kde je, řekněme, ta pomyslná hranice kosmického prostoru, je tlak zhruba 10 milionkrát menší než na zemském povrchu. Ve výškách okolo 400 km, tam vyhledá třeba Mezinárodní kosmická stanice, je to ještě asi 10 000krát méně. Navíc složení toho zbytku atmosféry, který tam ještě je, není úplně klasický, jak jsme tady na Zemi zvyklí, a molekulární dusík, molekulární kyslík, ale hlavně atomární kyslík. Atomární kyslík je radikál a navíc díky tomu, že se pohybuje vlastně vůči té kosmické lodi velmi vysokou rychlostí, v podstatě její orbitální rychlostí, těch 8 km za sekundu necelých, tak velmi nepříjemně působí na povrchy, které jsou vystavené. Další taková specifická zvláštnost je v tom, že část toho prostředí je ionizováno. Zhruba 1% těch výškách ve slunečním metru je to pak v podstatě všechno, což je porovnání s tím naprosto neutrálním prostředím tady na Zemi velký rozdíl. Může to například za to, že radioamatéři můžou poslouchat na krátkých vlnách vysílání po velkém kusu země koule právě díky odrazu od těch ionizovaných vrstev
atmosféry. Další taková zvláštnost je v podstatě v tom, jak se ten plyn za těchto podmínek chová. Asi znáte proudění laminární a turbulentní, ale už jenom málo kdy se rozlišuje proudění na viskózní, případně bezviskózní, a hlavně proudění molekulární. To klasické proudění, tam, kde máte nějaké proudnice, tak to je za těch vyšších tlaků, zatímco to proudění molekulární se děje tehdy, když se dostáváme do rozměrů srovnatelných s tím, jak často se ty molekuly, nebo po jaké dráze se ty molekuly plynu sráží. Což se docílí buď tím, že teda se bavíme o velmi malých objektech, nebo o velmi nízkých tlacích. No a v podstatě při tlacích, které se týkají třeba nízké oběžné dráhy, tak cokoliv, co je menší než řekněme 100 metrů, několik kilometrů, tak už vlastně vůči tomu se ten plyn nechová jako nějaká ideální tekutina, ale jako soubor úplně jednotlivých molekul. To má spoustu nečekaných dopadů. Jedna z nich je například vliv na tepelnou vodivost plynu. Ten plyn nejenom, že tam na té nízké oběžné dráze není, ale navíc i ten zbytek, co tam je, tak začíná vést jinak díky tomu, že ty molekuly nejenom, že si nepřidávají hybnost, že tam třeba neprobíhají tlakové vlny, ale stejně tak to neprobíhají ani tepelné vlny, tepelná vodivost. Taková další věc je čistě technická. Kdokoliv se to dělá s vakuovou technikou, tak ví, že jsou tam některé zvláštnosti, či do čím nižších tlaků jdete, tím víc na tom záleží, takže například každá konstrukce těch kosmických prostředků musí obsahovat různé odvětrávací otvory, lokální vyhřívání kvůli zbavování se nečistot. Nesmíte používat některé materiály, které by na Zemi úplně bez problémů zvládaly. Ten už jenom proto, že spousta různých aditiv, různé měkčidla, plnidla v polymerech například, tak by vám velmi rychle vyprchávaly z toho materiálu. Je obrovský problém tohleto u maziv. Existují sice různá suchá maziva, ale jenom i tak málo která z nich jsou aspoň trochu vhodná pro použití v kosmickém prostoru. V podstatě se dá říct, že i mimo jiné díky tomu nedostatku vodních maziv je ve vesmíru taky všechny problémy s třením, které jsou na Zemi, tak v kosmickém prostoru jsou také a jsou větší. Ten problém je mimo jiné v tom, že na Zemi je spousta tření vlastně zmírňována tím, že v podstatě povrchy jsou od sebe, povrchy různých předmětů, dejme tomu hlavně kovů, jsou od sebe oddělovány vlastně jejich takovou jako povrchovou oxidací, velmi tenoučkou, která na Zemi, když je odřete, tak zápětí okamžitě vznikne díky reakci s kyslíkem nová, zatímco na oběžné dráze, kde toho kyslíku je velmi málo, tak v té chvíli se můžete dostat do kontaktu kov-kov, ve chvíli, kdy tomu dáte trochu energie, to je na případě nějakého kmitání, ohýbání, tření, tak můžete ty povrchy v podstatě, tak řekněme, pseudostudeně téměř svařit. Takže to pak velmi, to velmi komplikuje konstrukci třeba pohyblivých mechanismů. S tím teplem je to velmi, o kterém jsme se už bavili, je to velký rozdíl. V podstatě se dá říct, že uvnitř toho kosmického tělesa, jak se to zařídíte, tak to máte. To znamená, v principu tam můžete využívat vedení tepla, proudění, předávání tepla zářením, ale ven to jinak než zářením
nedostanete. V podstatě pak rozhoduje to, jaké vlastnosti má ten povrch, a to znamená hlavně jakou má emisivitu a absorptanci. V podstatě, jak se chová vůči viditelnému záření, případně blízkému ultrafialovému a blízkému infračervenému, a jak se chová v oblasti infračerveného záření, které odpovídá zhruba pokojové teplotě. Je to vlastně takový ten princip skleníků, nebo naopak obráceného skleníku. V podstatě oddělíte příjem a výdej. Slunce svítí hlavně ve viditelné oblasti, zatímco ten samotný objekt hlavně v tom infračerveném. Z toho důvodu tam pak nastupují ty různé povrchové úpravy, včetně různých těch povrchových obšívek, právě proto, aby bylo možné ten objekt velmi nějak rozumně vytemperovat. Další taková pro běžnou pozemskou techniku netypická věc je přítomnost takzvaného kosmického počasí. To znamená takové souhrnné označení pro různé typy nabitých částic, pohybující se v podobě kosmického plazmatu v okolí Země a obecně ve sluneční soustavě. Berou se tam hlavně díky Slunci, kdy teda díky tomu, že Slunce je v zásadě žhavá plazmová koule, tak z ní hlavně podél magnetických siločar utíkají nabité částice do sluneční soustavy. A to jednak teda tak řekněme pomalu a plynule v podobě toho slunečního větru, občas divoce a prudce v podobě ejekcí koronální hmoty. A tohoto interaguje s magnetickým polem Země. Tam ty nabité částice v těch některých slabších místech toho magnetického pole do něj pronikají a blízko Země v těch silnějších oblastech magnetického pole můžou být zachyceny. Do toho tam ještě vstupují tedy i částice nějakého tvrdého záření mezigalaktického nebo galaktického a vlastně pak velmi silně záleží na tom, jaká je konkrétní dráha družice, sondy, lodě, na to, jak moc se například konstrukce její elektroniky bude muset lišit od konstrukce pozemské. Ten problém u družic na těch drahách vyšších k Zemi se dá v zásadě rozdělit na dráhy nízké, které se počítají v podstatě právě tak, aby vyšly pod ten takzvaný vnitřní radiační pás Země. Ty radiační pásy jsou právě oblasti, kde ty zachycené částice slunečního větru vlastně oscilují okolo siločára zemského magnetického pole a tím pádem teda je jich tam poměrně velké množství. Ve výškách zhruba do 2000 km je jich ještě velmi málo. To znamená, že například družice, které létají na těchto dráhách, ještě nejsou zdaleka tak moc ovlivněny těmi nabitými částicemi jako družice například na dráhách geostacionárních. To by na tom obrázku vlastně byly někde vlastně na kraji. Není to samozřejmě statická záležitost, velmi silně se to mění právě s tím, jak se mění ten přítok částic ze Slunce a to je pak také to, co občas můžeme pozorovat jako takzvané geomagnetické bouře. Takže vlastně tahle část se trochu projevuje i tady dole na Zemi, ta část toho kosmického prostředí. Taková další věc, kterou na Zemi nepotkáme, je kosmická tříšť.
To je takový souhrnný název pro různé objekty, které tam můžeme potkat, a to takže za velké rychlosti. Vzhledem k tomu, že ty věci na nízkoběžných dráhách létají rychlostí okolo 8 km za sekundu, tak dokonce, i když se netrefíme úplně vstřícně, tak je to pořád vysokorychlostní srážka a i velmi malé objekty řádu milimetrů a zlomků milimetrů dokáží například poškodit solární panely, případně poškodit celou družici. Dá se tomu do jisté míry bránit, nicméně je to taková další příjemnost. Velmi velká zvláštnost z hlediska chování prakticky všeho je stav mikrogravitace. Neříkám stav bez tíže, protože tíže tam je samozřejmě stále, pořád jsme v tíhovém poli Země, ale právě proto, že v tom tíhovém poli Země padá loď, padá kosmonaut, padá kapka vody a obecně všechno, co je s tou lodí spojeno, tak vlastně vůči sobě ty objekty už žádné další síly nemají a tím pádem tedy vlastně vůči sobě tak jako volně plavou. To je vlastně proto vlastně to vypadá tak, jak to vypadá. V té chvíli ale najednou začnou hrát roli úplně jiné síly, než jsme zvyklí. Například takové povrchové napětí pak dokáže udržet pohromadě mnohem větší objemy kaparin, než jsme zvyklí tady na Zemi. Podobně například procesy, které závisí na tom, že vzduch s menší hustotou stoupá, vzduch s větší hustotou klesá, jako je třeba hoření, probíhají úplně jinak. Na Zemi prostě si ten horký vzduch vlastně stoupá nahoru, na něho místo padá vzduch studenější, který je ještě dostatek kyslíku, a proto plameny hezky hoří, zatímco třeba plameny v mikrogravitaci, tak v podstatě si tak hezky jako vyžírají vlastně ten kyslík ze vzduchu v takové čelní frontě. A nejenom, že to jinak vypadá a jinak se chová, a dokonce se zjistilo, že tam probíhá třeba i jiná chemie. Další takovou zvláštností samozřejmě je to, že ten pohyb v tom kosmickém prostoru je takový velmi silně trojrozměrný. U oběžných dráh vlastně není nějak jako řečeno, tohle je zhruba první polovina drah sondy Cassini okolo Saturnu. U těch oběžných drah vlastně není nikde řečeno, co je nahoře, co je dole, není tam žádná jako skutečně preferovaná vztažná soustava. To, že je to z nějakých důvodů praktické popsat třeba vůči zemskému rovníku nebo vůči rovině oběhu Země vůči Slunci, to už je spíš taková jako naše pohodlnost. Ten pohyb na oběžné dráze je taky zvláštní v tom, že je periodický. Čili v podstatě pokud nic neuděláme, tak na té samé dráze zůstáváme v podstatě navždy. Téměř. Ten pohyb, který na poběžných dráhách, my můžeme ovlivnit manévry. Zatímco na Zemi jsme zvyklí, že prostě chodíme a pořád vyvozujeme nějakou sílu vůči podložce, a abychom někam došli, tak v tom kosmickém prostoru, v tom manévrování je vlastně o tom, že během manévru řídíme pohyb gravitace a my, a když manévr skončí, tak už nás zase řídí jenom gravitace. Ta gravitace
je na Zemi v zásadě všude stejná, s nějakými menšími odchylkami, ale vlastně nás nemusí nějak zvlášť trápit v naprosté většině oblastí techniky, že například Země není dokonalá koule. No, je trochu sploštělá, asi v poměru asi 1:3, v podstatě na každém pólu jí chybí asi 20 km v porovnání se vzdáleností od středu k rovníku. A tohleto je na Zemi v zásadě pro většinu aplikací naprosto zanedbatelné, ale na dráhy družic má velmi velký vliv. Dokonce na ní má vliv i to, že nejenom, že Země není ve skutečnosti ani takovýhle splacatělý elipsoid, ale díky tomu, že přesun té hmoty je někde ještě o trochu víc a někde o trochu méně, tak od toho jsou ještě takové odchylky, to čemu se říká střední hladina moře nebo ekvipotenciální plocha, přesně řečeno geoid, což je taková pomyslná plocha, kterou by zabrala voda, kdyby mohla prostupovat všemi horninami a podobně. A dokonce i tamhle ty odchylky už jsou spíš takové jako svislé, když se podíváte, tak i tyhle ty mají vliv na pohyb družic. Tyhle ty odchylky se trochu týkají třeba geostacionárních družic, ale ta hlavní, právě třeba polární sploštění, vlastně může za to, proč, když se podíváte typicky v létě teďka na oblohu, tak uvidíte spoustu družic, které létají hlavně ze severu na jih nebo z jihu na sever. To jsou družice na polárních drahách a jeden z důvodů, proč je těch družic tolik, je ten, že právě to polární sploštění Země má vliv na to, jakým způsobem se ty dráhy chovají. Když jsem říkal, že na té oběžné dráze, pokud nic neuděláte, zůstanete v zásadě na věky, tak to by platilo v ideální vesmíru s dokonale kulatou Zemí. Země dokonale kulatá není a proto se využívají dráhy heliosynchronní. To je na té animaci od ESI, je jedna z takových heliosynchronních dráh. Při pohledu zhruba směrem od Slunce na Zemi a ta dráha právě se tak hezky stáčí právě tak rychle, jako Země obíhá okolo Slunce. To znamená, že ta družice v podstatě vždycky létá nad každým místem Země, třeba v lokální poledne, půlnoc, ráno, večer. Samozřejmě ne každý den nad každým místem Země, ale vždy pod sebou vidí lokální poledne, lokální půlnoc třeba. To byl poslední příspěvek našeho povídání, ale ještě nekončíme. Když se podíváte, dokonce se blížíme těm 108 minutám, které trvaly Jurii Gagarinovi pro jeden oblet Země. Nás ještě čeká taková krátká zdravice od ruských kosmonautů, kteří aktuálně pobývají na kosmické stanici ISS. Jsou to Oleg Skripočka, Anatolij Ivanišin a Ivan Wagner. Takže poslechneme si ještě jejich zdravici. Já vám ale již děkuji za pozornost, za čas, který se nám věnovali, a za celý Kosmoklub a za kolegu Jardu Kousala ještě jednou díky všem, co vydrželi toto poměrně dlouhé vysílání. Takže ještě díky, nashledanou. My, kosmonauti Roskosmosu, Oleg Skripočka, Anatolij Ivanišin i Ivan Wagner, přivítáme všech z borta Mezinárodní kosmické stanice. Rovno 59 let назад sovětský kosmonaut Jurij Alekseyevich Gagarin stal prvním. Naša strana, победив в тяжелой и изнурительной войне, показала всему миру свой научный и технологический потенциал, а наши ученые – умение выполнять сложнейшие задачи в самые короткие сроки. Для всех жителей нашей планеты Юрий Гагарин всегда будет первым. Его лицо без труда узнает каждый, а его улыбка будет вдохновлять новые поколения космонавтов и астронавтов. С Днем космонавтики! Желаем вам новых достижений, побед, отличного настроения и ощущения праздника! –